Obě dvě, že jo? Obě by to bylo divné. No, tak si prohlédneme ty základní evropské instituce a potom se přesuneme na večeři a na ubytování. Takže dnešek bude takový cestovní a poklidný a zítra bude náročnější. Zítra se podíváme trošku po okolí a ve středu už nás čeká prohlídka Evropského parlamentu a potom ta konference. Kdyby se cokoliv dělo, tak se na mě kdykoliv obraťte. Máme tady 2 zkušené řidiče, takže ty nás tam dovezou. Kdyby byl jakýkoliv problém nebo kdyby byla
Tak já vás vítám všechny v Belgii, v Bruselu. Dorazili jsme na první místo určení k oblouku. Za chvilku k nám přistoupí můj kolega, který pracuje pro frakci GUE/NGL, pro naše europoslance. A protože to je hrozně vášnivý cestovatel, tak jsme si ho zneužili i jako našeho průvodce na celou cestu. Halo, slyšíte mě? Dobré odpoledne. Moje jméno je Ondra a já bych vás chtěl přivítat jménem Kateřiny Konečné, poslankyně Evropského parlamentu a naší politické frakce GUE/NGL v Bruselu. Teď si uděláme krátkou zastávku a trošičku se projdeme. Určitě to uvítáte po té spoustě hodin sezení v autobusu. Bude to opravdu jenom kousíček, budeme se podívat tady na jeden z nejznámějších parků v Bruselu, park Saint-Cantaner. Vítězný oblouk, jak vidíte tady, a kousíček dál hned za hranicemi toho parku je sídlo rady a komise. Takže uděláme takový jenom začátek tady těch institucí. Vlastně řeknu vám pouze něco o těch budovách, pár drobností. Všechno ostatní, jak ty instituce fungují, se dozvíte potom ve středu dopoledne na té sponzorované návštěvě, a tam vlastně máme zaměstnance parlamentu, který vám bude zhruba hoďku vyprávět vše možné o institucích, jak to funguje, rada, komise, parlament a tak dále. Pokud budete mít jakékoliv dotazy, jsem tady pro vás a určitě se ptejte. Věci v autobuse si můžete nechat, opravdu bude to kousíček, bude to, já nevím, půl hodiny, ze vším všudy cesta tam i zpátky. Máte tam takhle celý dom, jestli chcete celý. Prosím. Já jsem tady nastupovala, když na nás u mě na hodě. Já se líbí, já nekoho mám říkat, A jdeme na večeři. Tam se západy jsou. Než se dostaneme na půl, to určitě. Ano. Skočím a hned jsme zpátky a jenom za obloukem mě hned počkejte, jo? No, takže hned jak přijde. No a jinak si to dělám teda na to počítat. A to co? Krásnou. No. Tady počkáme.
jako to trošku dost kontrolují a většinou o víkendu vždycky někde. Tak já vám něco řeknu tady po ploutku a k těm budovám a k parku a budeme se projít vlastně to jenom nakonec toho parku a zase zpátky. Po těch hodinách, že? Já hezky přijdu domů a všichni říkají kusy. Suhana. Poleva. Jo. Položený víkend. To jsou Pentekost, takzvané letnice anebo svatodušní svátky. Jsou asi v celé Evropě, kromě Československa, protože jsou ale ne letnice nebo svatodušní. Tyhle ty přijím, protože ty by měly být 100 dní, ne míň. Po Velikonocích, přesně tak. Oni jsou pohyblivé a jsou s Velikonocema, takže je to hlavně neděle a potom pondělí. Ale nevíme, proč zrovna tyhle ty stánky, protože tady byl takzvaný středověký festival. Takže rytíři a byli tady postaveny jakoby hradby udělaný. A oni to dřív dělali v jiné části města, teď to přesunuli sem, protože se to stalo strašně populárním a chodí tam spoustu lidí, takže to začali 4 roky zpátky, to začali pořádat tady. By nezmokly hudební nástroje, to je... No, stánky prodávají tady kožešiny, zbraně, spoustu dobrot, medovinu, je tady pódium, muzika. Tak já vás chci ještě jednou přivítat na vašem zájezdu do Belgie a do Bruselu a Brugg. A jak jsem říkal, teďka, abyste si trošičku protáhli po té dlouhé cestě, tak si uděláme fakt jenom krátkou procházku. Budeme navštívit centrum institucí, kromě parlamentu, který je zbytečně vám ukazovat, když ho uvidíte ve středu. Nebudu vám taky zbytečně vás zatěžovat nějakým povídáním o tom, jak to v těch institucích chodí, protože to si taky užijete v tu středu na té přednášce a vlastně uvidíte všechno na vlastní oči, takže aby jsme zbytečně tady nemluvili dvakrát o jedné věci, tak to vynecháme. Tak, teďka právě se nacházíme v jednom z nejznámějších bruselských parků, je to takzvaný park Saint-Cantaner, nebo jelikož tady Belgie je jedna z mála zemí, která je dvojjazyčná, vlastně trojjazyčná. Tady hlavní dva jazyky jsou Francie a francouzština a vlámština. Francouzština, vlastně když si vezmete mapu Belgie, tak zhruba Brusel uprostřed, tak to, co je od Bruselu dolů směrem ke Francii, tam se mluví francouzsky, to, co je od Bruselu nahoru směrem k Holandsku, tak tam se mluví vlámsky. Vlámština je vlastně takový dialekt holandštiny, nejsou tam skoro žádné rozdíly. Když používáte třeba Google překladač a chcete přeložit něco z vlámštiny do češtiny a to tam nenajdete, tak použijete holandštinu, je to vlastně úplně stejné, tam jsou akorát nějaké jemné nuance ohledně přízvuku, jinak je to vlastně všechno stejný. O Belgii, tak jako celkově, vám řeknu něco zítra po cestě do Bruggu, protože na to budeme mít něco přes hodinu. Tak ať vás tady taky nezdržím dneska, takže pouze k tomu, co vidíte. Takže tenhle ten park, zvaný Saint-Cantaner ve francouzštině, nebo Jubelpark ve vlámštině, založil Leopold I. roku 1880 a založil ho na oslavu 50. výročí nezávislosti Belgie. Tak právě proto Saint-Cantaner, Saint-Cant je 50, Sank je 5, tak právě proto je to na oslavu 50. výročí. A na oslavu tohoto 50. výročí nezávislosti byla taky uspořádaná v Belgii první světová výstava, takzvané Expo, které bylo minulý rok v Miláně, předtím bylo v Číně a dávno předtím i v Praze a ještě dál bylo ještě jedno Expo tady v Bruselu. Takže v roce 1880 právě ty budovy, které vidíte, ne ten oblok, ty budovy byly postaveny
jako součást výstaviště. Za těma budovama, kterých jste si možná všimli, když jste přichází od autobusu, jsou takový skleněný jakoby hangáry, tak tam vlastně to byla celá plocha výstaviště. V dnešní době tady po mé levé ruce se nachází vojenské muzeum a muzeum letectví, takže v tom velkém hangáru jsou letadla, je to moc krásné muzeum, jsou tam tisíce a tisíce šavlí, kdo má zájem o šavle, rozhodně se tam ještě podívat, neprohloupíte, tolik šavlí jste v životě neviděli. Na druhé straně je Autoworld, je to bývalá soukromá sbírka automobilů, říká se, že je to jedna z největších sbírek historických aut na světě, která potom, když pan majitel původní zemřel, neměl to komu odkázat, tak to odkázal belgickému království, takže teďka je to v rukou státu. A na druhé straně, jelikož celý ten levý komplex je vojenské muzeum a ten Autoworld je relativně malý proti tomu, tak na druhé straně této budovy se nachází muzeum umění. Tak, my se pomalučku vydáme směrem na sever. Tady jenom pod náma vlastně v tom parku, tady vede jedna z hlavních tepen, kterou se přijíždí do Bruselu, takže pod náma je jak tunel, který možná uvidíte, jak půjdeme kolem, tak i metro. Dneska tam asi žádný provoz nebude, ale pokud je normálně všední den, tak ten Brusel opravdu nebyl postaven na ten provoz, který tady dneska máme, takže když to řeknu, já to mám domů bez toho provozu 15 až 20 minut. S tím provozem, když to nejde dobře, hodinu a čtvrt. Když to nejde dobře, je to víc jak hodinu a půl. Jo, takže opravdu 16 km. Takže já se snažím využívat městské hromadné dopravy, ale i své vlastní dopravy, jezdím na kole, potom jdu tramvají, potom jdu metrem a zbytek dojdu. Takže je to takové komplikovanější, ale když jsem z Hané a z dědiny, tak já si užívám toho, že můžu bydlet mimo město, protože život ve městě nějak prostě není to pro mě. Jo, takže my si uděláme tady krásnou procházku těmi platany a jilmy, které tady uvidíte před sebou. A jakmile dojdeme na konec parku, tak si řekneme něco k těm institucím, které sídlí přímo na jeden blok vlastně od toho parku a zbytek po toho parlamentu až ve středu. Takže já bych to dělal tak, možná můžete si vybrat levou, pravou stranu a potkali bychom se přímo u brány, já vás tam počkám tady takhle dole. Nemáte se kde ztratit, to opravdu jednoduché, jenom takhle směrem dolů. Kdo chcete jít se mnou, můžete jít se mnou, kdo se chcete ptát, dejte se. Slyšel? Slyšíte to? Papoušci. Papoušci. Jak přijde tahle kolegyně, tak já vám něco řeknu. A možná nějaký uvidíme. Jsou malý, zelený a strašně urvaný. Chvilku, až budeme všichni. Ještě tam máš. Tady je. Kde vám to řeknu? Ten to nebyl. Ale máme tady papoušky. Volně žijící papoušky je tady... Já ještě počkám. Tak. Hlavně v Bruselu a v blízkém okolí, tady v těchto parcích, jelikož to město je docela hodně zelený, tak žijou papoušci. Je tu obrovská kolonie takzvaného Alexandra Malého, jsou to zelený krásní papoušci. A dostali se semka v 50. letech, tady byla nějaká obrovská průtrž mračen, bouřka, hurikán a v Královských zahradách se rozbourily nějaké voliéry. Pár papoušků uteklo a jelikož tady máme docela, jak bych to řekl, teplé zimy, letos jsme tu sníh neměli vůbec, loni taky ne, předloni asi 2 dny. Byli jsme rádi, že zase rozstal. Takže je to takovýto anglický podnebí a daří se jim tady tak dobře, že tady zůstali. Pokud náhodou se stane, že ta zima je studenější, tak bydlí někde za komínama, na půdách, v těch starých domech a opravdu se jim daří přežít. Pro místní ornitologii to není moc dobrá zpráva, protože je to takzvaný invazivní druh a opravdu žijí v obrovských koloniích a vyhání to původní ptactvo, které tady žije, nebo žilo.
je tady jenom pár. A opravdu v tu zimu je to pěkně vidět, teď ne, jak je to všechno obrostlý listím, ale v zimu vidíte, jak ty stromy jsou osázeny. Na jednom stromě sedí holuby, na druhém stromě havrani, na třetím stromě papoušci a všichni po sobě řvou, ale jelikož těch papoušků je nejvíc, tak prostě tuhletu bitvu vyhrávají a opravdu vytlačují všechny tady odsud pryč. A v Londýně, který není zas tak daleko tady odsud, tak mají vlastně ty samé papoušky, to nevím, jestli se dostali tady odsud tam, nebo to byla nějaký další nedopatření, jak se tam vyskytly, ale mají už několik let ty samé problémy jako tady. My se teďka přesuneme jenom tady na konec tady těch zelených stromků, tam uvidíme krásně na obě dvě instituce, které jsou teďka schované za těma dvouma domama. Tam vám o nich něco řeknu a pomalučku půjdeme zpátky. Jo, na prodej, na prodej. Ne, Celé Evropské unie, ale to jsou ambasády, evropských států, Evropské unie, ale veškerý stát, který tady mají. Ale však to zhruba 100 000, takže kdyby si to náhodou rozmysleli a rozpustili to, nebo se odstěhovali někam jinam, tak Brusel to zasáhne docela dost, protože ono to není 100 000 úředníků, ale každého musíte vynásobit minimálně 2x až 3x, což jsou rodiny. Jo, takže tady Brusel by přišlo 45-50% svých obyvatel jenom díky tomu, že by přestěhovali třeba, jak se mluví o jednom sídle Evropského parlamentu a Evropské unie, takže by to byl docela dopad. A když jsme u toho počtu obyvatel, tak to připravila by neposlouchala. Že vyčetla, že to má 170 000 obyvatel právě ten Brusel, že to Ne, Brusel jako Praha. No ale, právě, ale Wikipedie, teda teď jsme u toho počtu obyvatel. To jsem se chtěla zeptat, já si myslím, že špatně vidím. Na Wikipedii je psané 171 000. A víte, že máte pravdu. To mě, jako myslela jsem, že vidím někoho hledám. Protože vy jste četla pouze Brusel. No jasně. Jo, poštovní směrovací číslo 1000, což je vyloženě jenom centrum Bruselu. Jinak celý Brusel se skládá se 13 měst. Jo, a vlastně všem 13 dohromady se taky říká Brusel. Jo, ale přímo Brusel, to je vyloženě jenom to staré centrum, kde už ani moc původních obyvatel nebydlí, protože je to všechno zabraný kancelářema, hotelama, firmama. Jo, to je všude stejný. Jo, ten samý problém třeba Benátky, protože tam už to nezbyl jeden jediný původní obyvatel v Benátkách, všechno se stěhují pryč. Tak, tady se nacházíme na takzvaném kruhovém objezdě Schuman. Je pojmenován podle zakladatele, jednoho ze zakladatelů Evropské unie, Roberta Schumana. A tyhle ty dvě budovy jsou vlastně dvě ze 3 hlavních budov Evropské unie. Tady ta vpravo, která má půdorys X, je vlastně nejvyšší orgán Evropské unie a je to komise. Na komisi vlastně sedí nevolená, když to řeknu takhle, vláda Evropské unie. Tato budova má 16 pater plus 4 patra dolů, pod zem, kde jsou parkoviště, kde jsou nahrávací studia a svého času v budově pracovalo zhruba 3000 zaměstnanců. Tady ta budova je zajímavá tím, že v nedávných letech prošla docela velkou rekonstrukcí, poněvadž byla postavená v době, kdy slovo asbest nikomu nic neříkal. A najednou po několika letech zjistili, že vlastně celá tato budova má strašně špatné požární opatření a je v ní strašná spousta asbestu. Takže se pustili do toho budovu renovovat. Byla naplánovaná na asi 2 roky. Já se tady pojďám do svých poznámek. Trvala 12. Naplánovali si, že utratí 160 milionů euro. Ne. Miliardu. Skoro. Utratili 620 milionů eur za rekonstrukci pouze téhleté budovy. Už od začátku vlastně ta budova byla strašně špatně navržená, protože tam bylo spoustu místa užito na chodby, dejme tomu, ale strašně málo místa, strašně špatně řešeny byly všechny kanceláře, sály zasedací a takhle. Spoustu sálů a kanceláří je takzvaných vnitřních bez oken.
takže opravdu sedět tam celý den a teď je to něco jiného, teď se člověk dívá do počítače, ale dřív, když opravdu se všechno tady přepisovalo na strojích, psalo se ručně, tak to bylo hodně nepříjemné pro ty zaměstnance, takže se teda jali rekonstruovat a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Opravdu to bylo spoustu let a spoustu peněz. To, co se odehrává uvnitř této budovy, tak to vám potom řekne můj kolega Řebřína na té přednášce v parlamentu. Jenom tady sedí naše komisařka, respektive pokud se podíváte na Brusel, tak vlastně 3/4 všech kancelářských budov je obsazených komisí. Takže tohle to není jedna jediná budova, kde komise sedí, ale má spoustu tzv. BG, neboli generálních ředitelství rozesetých po celém Bruselu, opravdu po celém městě. Tady odsud do té nejvzdálenější budovy to je několik kilometrů, než se tam třeba ti úředníci dostanou. Takže podařilo se jim díky tomu obsadit veškerý kancelářské budovy v centru i v přilehlém blízkém dalekém okolí. A stále je to málost, ale se staví, pokud se rozdílnete, jeden jeřáb, druhý jeřáb, tahle schovaný, pokud byste viděli za tuto budovu, v Brusel se stále staví, jsou zavřené ulice a stále se přistavují další a další kancelářské budovy díky tomu, jak se Evropská unie to nedávno zvětšovala, teď se nám začíná trošičku smrskávat, ale uvidíme, jak to dopadne. Nikdo neví vlastně, co se bude dít, nic není ještě rozhodnuto, jak to bude z Velkou Británií nebo nebude, takže necháme se překvapit. V této budově taky zase sedí naše česká komisařka, víte, jak se jmenuje? Přesně tak. A vlastně dalších 27 ostatních komisařů. Přímo naproti budova zvaná Justus Lipsius, pojmenovaná po belgickém filozofovi. V této budově zasedá Evropská rada. Ta rada se skládá vlastně z ministrů různých rezortů všech členských států. Jednou za zhruba 3 až 4 měsíce, pokud se nestane něco výjimečného jako Brexit, tak tato skupina zasedá, celá rada, vlastně sejdou se tady předsedové vlád, za nás tady jezdí pan Sobotka a radí se tady o osudu Evropské unie. Zase, jak říkám, nebudu vám k tomu zbytečně vysvětlovat, co se tam projednává a jak, to se dozvíte v tu středu. Jenom taková zajímavost, po dobu našeho předsednictví na radě visela Entropa, jestli si vzpomínáte, co to bylo od Davida Černého, to jeho dílo, bylo to obrovské, vlastně když se podíváte takhle na to přední okno, tak vlastně to byla zhruba velikost té Entropy, akorát to bylo umístěný vevnitř. Jo, tam je taková obrovská hala a vlastně celá jedna část této haly byla zakrytá tou Entropou. Teď je někde v Praze, se mi zdá. Já jsem o tom četl nedávno, nevím, kde je, takže nevím, nebo... Je rozebraná? Někteří lidi si z toho něco vzali, ale není úplně kompletně. Jo. Takže tak. No a vlastně to, co se, jenom takhle v kostce vám to řeknu, abyste věděli, k čemu ty budovy slouží, to, co se tady navrhne a v parlamentu, který je schovaný za tuhletou budovu, projedná, tak potom se tady musí odsouhlasit, aby se to mohlo implementovat v členských státech. A jelikož tady zasedají ministři, pokud se jedná o ekonomiku, tak ministr hospodářství, pokud se jedná o zemědělství, tak přejdou ministři zemědělství a projednávají tady právě ty body, které se týkají toho určitého rezortu. No a pokud se to tady neschválí, tak se to vrací zpátky do tohoto domu. Takže kdyby se náhodou 2 nebo 3 členským státům nezdálo něco, co se tady navrhlo a v parlamentu projednalo, tak stále mají na to právo to vrátit zpátky a začít celý ten koloběh znova. Takže nejenom, že za to všechno může Brusel, ale jak se u nás říká, ale hlavně ten finální krok udělají ministři členských států v této budově. Takže za to si vlastně můžou ne Brusel, ale sami členské státy. Záleží na tom, co se projednává. Nemusí být absolutní většina, stačí kvalifikovaná většina, kde už teda musí být těch států víc. Jo? To opravdu musí být velice závažné téma, aby jeden stát řekl ne, a tím to končí. To je třeba otázka jednoho sídla parlamentu, protože parlament, nebo Evropská unie má, parlament má 3 sídla. Jedno je tady v Bruselu, kde vlastně sídlí výbory. Hlavní sídlo parlamentu je ve Štrasburku
A potom ještě v Lucemburku, kde dneska už sídlí taková ta administrativní část, tlumočníci, ne vlastně překladatelé, tlumočníky máme tady, tam vlastně všichni překládají všechny dokumenty, které se schválí, které jdou na jednání, tak musí být přeloženy do všech 23 jazyků Unie, jak je ve smlouvách. Jo, takže třeba k tomuhle tomu opravdu musí být absolutní většina, aby se zrušilo jedno sídlo parlamentu. Tak už to bylo zapsané ve smlouvě z Říma, takže nám dneska stačí, aby Francie řekla ne, tomu Štrasburku to zůstane a ono tam zůstane. Ale teďka jsme se dozvěděli nedávno, že pokud se opravdu odehraje Brexit, tak v Anglii sídlí dvě obrovské agentury Evropské unie, protože Evropská unie by mohla hlavně odborně dohlížet na to, jak se to všechno tady odehrává. Dejme tomu, já jsem zodpovědný za transport, takže to, co se jedná transportu, tak Evropská unie má několik agentur, jedna je třeba EASA, takzvaná pro bezpečnost letectví. V Praze sídlí Galileo, která má na starosti vlastně projekt Evropské unie o satelitní navigaci. A v Londýně jsou dvě obrovské agentury, neřeknu vám, jedna je o bezpečnosti potravin, ta druhá nevím. A plánuje se, pokud Anglie opustí Evropskou unii, tak se budou muset někam přestěhovat. Jedním z plánů je, že by tyhle dvě agentury dali do sídla parlamentu do Štrasburku. Jelikož tam je taky, to sídlo je schopno pojmout permanentně asi 4 000 zaměstnanců. Tak bez problémů by se tam ty dvě agentury vlezly a mělo by jich být kolem 1000 zaměstnanců. Tudíž zase, když k tomu vezmeme všechny rodiny, takže Štrasburk by přišel o 3000 lidí navíc. Teďka se dohaduje, že pokud by se zrušilo sídlo parlamentu, tak by Štrasburk přišel zhruba o 800 až 1000 lidí 3,5 dne v měsíci. Takhle by tam měli permanentně 3000 lidí. Takže možná se nám stane, že nebudeme muset 12krát do roka cestovat z Bruselu do Štrasburku a zase zpátky na plenární zasedání, tak jak to vlastně bylo zapsáno ve smlouvě z Říma. Takže dejme tomu, že pokud tohle to dopadne, tak by Francie i ustoupila, protože přijde na to, že Štrasburk na to vlastně vydělá. Problém je ten, že pokud budou mít dvě agentury, tak všechny členské státy budou hodně křičet o to, aby dostali některou z těchto agentur. Protože není to jenom to, že by přišli lidé, práce a peníze, ale je to i taková prestiž mít nějakou agenturu. Třeba Chorvatsko nemá žádnou, je spoustu dalších států, který nemá žádnou agenturu na jejich území, takže by byli moc rádi, kdyby tam někoho měli a předpokládám, že to do toho Štrasburku nepustí. Ale budeme doufat a tím pádem nám se ušetří zbytečného cestování tady ne každý měsíc, ale 12krát do roka do Štrasburku. Tak. Přímo do těch budov nebo? Výstupy jsme teda nejsou přímo do těch budov, jedna je tady přímo za tím křovím, druhá na druhé straně, takže nedá se tam přímo dostat. Jo. Když se koná zasedání rady, tak vlastně celý ten okruh je uzavřen. Kompletně se zavřou zastávky metra, tam stojí spoustu vojáků a policajtů, metro pouze projíždí, nezastavuje. A když někdo potřebuje se dostat tady do okolí, tak to musí opravdu hodně obejít až za oblouk, aby se dostal třeba, když tady potřebuje 50 metrů, tak se pěkně projde pár kilometrů za oblouk, aby celý ten perimetr obešel, protože všechno je to tady obehnané žiletkovým drátem, je tady spoustu vojáků, policajtů, vodní děla, jo, je to tady kompletně všechno zabezpečené. A zase pokud jsou nějaké demonstrace, tak tady to žije. Tady hoří ohně, tady lítají molotovy, tady lítají dlažební kostky a tady se stříká z vodních děl, když přijdou zemědělci, tak tady mlíko všude po barácích rozstříkávají. Opravdu mají tady hodně veselo. Na všechno. Ano, oni mají vodní dělo, přijdou s nějakou stříkačkou kolem mlíka a když zemědělci z Francie se dohadovali o zvýšení prodejní ceny mlíka, tak tady bylo všechno nabídlo. Nejsou. Jedna agentura, druhá agentura. Tady možná jo, ale už asi dlouho nebudou. Jo, protože jak je tady něco takového k mání, okamžitě vstupuje Evropská komise a nažene tam úředníky. Takže my teďka půjdeme pomalečku zpátky, stále rovně. A jenom jak vstoupíte do parku, tak se jenom podívejte lehce doleva. Je tam vlastně největší mešita tady v Bruselu. A každý pátek vlastně se tam pořádají, já nevím, já tomu nerozumím, takže to party ne. Jo, takže bohoslužby, no, dejme tomu
muslimské bohoslužby. Takže tady to uvidíte po levé straně, obrovská kruhová žlutá budova. Což je jedna zastávka tady dolů. Tahle vzadu ta šedivá budova, kterou vidíte, od ní se to stalo. Já jsem tam přijel 19 minut předtím, než to bouchlo. Ježiš. Jednoduchý, já mám dceru i manžela architektu. Aha. Do města Lovaň, nejdříve na večeři a potom na ubytování. Máme výborný čas, takže určitě stihnete po ubytování vyrazit ještě na chvilku do města. Já vám řeknu pár slov o Lovani, ať aspoň víte, kde budete teďka trávit 2 noci a dneska určitě věřím tomu, že vyrazíte aspoň na chvílečku do města. Lovaň je starobylé univerzitní město, leží na řece Bíle. Má výborné spojení s Bruselem a je to vlastně místní univerzitní centrum. Jsou tam 2 univerzity. Leuven se nachází v vlámské části, té vlámské části, takže anglicky se vyslovuje Leuven, ale vlastně díky tomu, že je to vlámské město, tak původní obyvatelé to strašně neradi slyší a jsou tady hodně hrdí na to, že jsou prostě Vlámové. Takže město je to Leuven. Česky se tomu říká Lovaň. Takže Lovaň díky tomu, že jsou tam 2 univerzity, tak je plný mladých lidí a studentů. Má pověst veselého města už od středověku, kdy více než před 500 lety se otevřela první katolická univerzita. Studenty vlastně uvidíte na každém kroku, nejvíce jich se tak nějak setkává poblíž Oudemark, což je jedno z hlavních náměstí. A na tomto náměstíčku je víc než 60 malých kaváren. Takže slyšíte mě, prosím vás, všichni? Ano. Já vás slyším.
Tak to náměstí Udemarkt přechází potom v Grotemarkt, takzvané Velké náměstí, a to je v samotném centru Levenu. Pěší zónu, která vlastně vede od nádraží, kde kousek budete ubytovaní vy, až do centru Levenu, lemují ty nejdůležitější městské budovy. A v tom centru vlastně jedna z nejkrásnějších budov je bývalá radnice, takzvaný Stadhuis. A ta patří k nejkrásnějším stavbám svého druhu v Evropě. Opravdu získala několik ocenění a pokud budete mít chvilečku, tak stojí za to se tam projít a podívat se. Hned kousek vedle je další krásná budova, je to univerzitní knihovna. Před knihovnou na náměstí, pokud tam půjdete, tak to určitě nepřehlédnete. Je to součást belgického, oni tomu říkají umění, já nevím, jestli bych to nazval uměním, ale uprostřed náměstí je obrovský bodec a na tom bodci je nabodnutý brouk. Ale obrovský, opravdu stojí za to se tam zajít podívat. Když jsem ho viděl poprvé, měl jsem takový zvláštní pocit, co to vlastně znamená. Mají to tam několik let, potom jsem se ptal, je to výtvor nějakého místního lovaňského umělce a opravdu je tam spoustu, je to hodně takové kontroverzní, zajímavé a ten brouk je docela velký. Tak Lovaň je městečko relativně malé, ale díky univerzitám každý podzim po prázdninách se tam zpátky vrátí do všech kolejí zhruba 27 000 studentů, takže opravdu kapacita tohoto města se nafoukne a je tam velice živo. Lovaň, možná, že to uvidíme, měli bychom jet kolem zítra ráno. V Lovani sídlí největší belgický pivovar Stella Artois, určitě znáte od nás. Je tam i spoustu malých pivovárků. Belgie je vlastně zapsaná na seznam UNESCO se svými pivovary. Má tu přes 400 pivovarů. Na to, jak je Belgie malá, tak opravdu je velice produktivní ve výrobě piva, ale o tom já vám potom řeknu pár podrobností ještě zítra, jak pojedeme do Dobru, protože budeme mít zhruba hodinku 20, hodinku a čtvrt, vidíme podle provozu, takže si řekneme všechny, ale více podrobností o Belgii. Informace ohledně teďka té večeře, pojedeme do restaurace Lunch Garden. Je to taková restaurace samoobslužného typu, takže si budete moct vybrat, na co budete mít chuť, nemáme to nějak omezené. Já se tam každopádně budu pohybovat mezi váma, takže pokud nebudete vědět, stačí, když se mě zeptáte, já vám určitě pomůžu s výběrem a s domluvou.